Myslíte, že někdy vůbec bude Brexit? Well, I hope not. No já doufám, že ne, ale je to těžký to takhle říct. Je to možné, pokud se zpátky vrátí konzervativní vláda, pokud pan Johnson vyjedná dohodu a bude zpátky zvolen, tak se obávám, že Británie ztratí kurz a stane se skutečně velice pravicovou a neregulovanou. A rozhodně to nebude místo, pokud by chtěl být. Ale pokud se nám podaří mít koaliční vládu, liberální demokrati a laboristy, může se nám podařit prosadit druhé referendum a možná by lidi zase zvolili odejít, ale možná, že by se nám to podařilo uhrát půl na půl. A stejně by to bylo těsně. Vy jste liberální demokrat? Ne. Jste jejich podporovatel. Jo, jsem jejich podporovatel. Rozhodně proto, že chtějí zůstat v Evropské unii. Takže vy spíš byste se rozhodl, vy spíš podporujete liberální demokraty než laboristy. Já vlastně jsem člen Labour Party, ale já prostě pro ně teď nemůžu volit. Můžete mi vysvětlit, jaký je vlastně pro remainisty, ty, co chtějí zůstat v Unii, rozdíl mezi liberálními demokraty a laboristy v tomhletom ohledu? No a liberální demokrati rozhodně 100% všichni chtějí zůstat v Evropské unii. Mají v tom jasno, chtějí revokovat článek 50. Ovšem Labour Party část chce zůstat. Na neštěstí lídr Labour Party pan Corbyn ve skutečnosti vlastně nechce zůstat v Evropské unii. Takže já pro ně prostě v tuhle chvíli volit nemůžu. Pokud by byly předčasné volby, co si myslíte, že by se stalo s Labour Party, protože část Labouristů přišla k Brexit Party, část se odklání tedy k liberálním demokratům, část konzervativců se odklání k liberálním demokratům. Páni, jak si myslíte, že do budoucnosti to vypadá pro liberální demokraty? Tenhle ten moment to vypadá, že liberisti by měli kolem 25%. No bohužel jsme v Anglii, takže nemůžeme říct, že mají procent skutečně křesel, protože tady to takhle nefunguje. V případě, že by dostali nového lídra, možná by se vrátili zpátky ke konzervativní straně, ale nevím, protože ta se teďko obrací spíš víc napravo. Myslíte si, že liberální demokraté mají nějakou šanci mít premiéra? Že by se lídr liberálních demokratů stal premiérem, to je velmi nepravděpodobné, si myslím. Nemyslím si, že by získali majoritu, většinu v parlamentu. Myslím si, že by získali víc v nejbližších volbách, jakýkoliv nejbližších volbách, by získali víc křesel, než mají teď, to určitě, ale že by získali většinu, to si nemyslím. To je to, co já doufám, že spojení s Labour Party by vznikla právě ta koalice,